Hybrid, známý také jako TH nebo Theta, je člověk, který byl předělán na kybernetický organismus. Jedná se o hlavní náplň projektu Angel, který byl iniciován genetickou divizí společnosti Cyberdyne Systems a přerodila se v projekt Skynet jako projekt Theta. Po úspěchu pokusů na zvířatech s hybridními myši byl projekt zahájen s Marcusem Wrightem jako jedním z prvních skupiny, který daroval své tělo jako pokusný subjekt. Byl úspěšně přeměněn na kybernetický organismus. Jeho kostra byla nahrazena hyperslitinovou replikou, přičemž mu zůstaly zachovány klíčové biologické komponenty jako mozek, orgány, oči a ku podivu i dásně i zuby, i když ty mohly být protézou. Výsledkem byla silnější, rychlejší a odolnější schránka, v níž mohl přežít i po smrti. Marcus se využil Skynet jako prototyp infiltrátora, aby našel Johna Connora a vylákal ho do centra Skynetu v roce 2018, aby ho mohl zajmout a vytvořit z něj hybrida pod kontrolou Skynetu, určeného ke zničení odboje zevnitř. Tento infiltrační program však nakonec selhal, protože Marcusova přetrvávající lidskost byla natolik silná, že mu umožnila odolávat kontrole Skynetu a postavit se na stranu skutečného odboje. Skynet založil Baker's Hollow, vesnici obývanou skupinou hybridních lidí, kterou vedl Yik, jenž se považoval za Johna Connora. Hybrid je náchylný k lidským slabostem, pokud jde o úrazy, protože Marcus je schopen upadnout do bezvědomí a trpět psychickými následky poškození stejně jako bolestí. Hybrid má také puls, který lze cítit a číst stejným způsobem jako ten lidský. Je třeba poznamenat, že tolerance k bolesti je nelidsky vysoká a že hybrid zřejmě cítí bolest pouze v okamžiku zranění, což naznačuje, že hybrid netrpí dlouhotrvající agónií, jako většina lidí. Hybridi jsou díky geneticky vytvořené živé tkáni schopni zvýšené regenerace, nicméně mohou být zničeni, pokud je přemůže poškození nebo několikanásobná střelba. Hybridi mají také podrobné vzpomínky na svůj život. V případě Marcuse byly všechny jeho vzpomínky zachovány, protože jeho mozek byl transplantován do endoskeletu s nervovým rozhraním propojeným se systémem Skynet. Díky tomu mohl Skynet během konfrontace vytáhnout jeho vzpomínky. Kromě toho bylo možné, aby Skynet selektivně přenášel vzpomínky za účelem lepšího ovládání hybridních jednotek, nebo aby vytvářel falešné vzpomínky, jako to udělal s Yikem tím, že změnil jeho vzpomínky tak, aby věřil, že je skutečně John Connor. Protože všechny orgány v TH jsou transplantovány z lidského těla subjektu, stávají se tyto orgány slabinou TH. Například silný náraz do srdce může způsobit, že přestane být, protože tento orgán nějakým způsobem pohání jak organické, tak kybernetické části. Když TH zastaví tlukot srdce, subjekt se jednoduše vypne a přejde do hibernace. TH může upadnout do bezvědomí kvůli zásahu do mozku. Navíc zničení mozku je nejlepší způsob, jak TH na dobro zabít. Jakékoliv poškození živé tkáně TH, včetně orgánů, lze opravit buď pomocí specifických strojů, nebo samoregenerací a regenerací v průběhu času, i když je subjekt mimo provoz. Dokud je mozek neporušený, TH nemůže zemřít. Během hibernace tkáň nestárne ani se nerozpadá. Pro každého hybrida byl vytvořen endoskelet na míru, který je navržen tak, aby udržel lidské součásti subjektu, jako je mozek a srdce. Na rozdíl od většiny terminátorů z jiných časových linií byl endoskelet TH navržen spíše jako lidská kostra, například lebka a hrudní koš. Není známo, z jaké hyperslitiny je endoskelet vyroben, ale je dostatečně odolný, aby přežil výbuch miny z bezprostřední blízkosti bez známek poškození. A zdá se, že má stejně tepelně odolné vlastnosti jako u té ryb, protože roztavená ocel ho hned neroztavila. Disponuje také fyzickou silou, která se rovná většině současných strojů,
ačkoliv co do hrubé síly je poněkud nižší než Terminátor řady 800. V případě Markuse prokázal schopnost roztrhat v boji Hydrobota a odhodit T-Rip, což naznačuje, že byl přinejmenším dostatečně silný na to, aby byl pro jednotku T-800 hrozbou. Je také schopen běhat a pohybovat se mnohem rychleji než kterýkoliv člověk a je mrštnější než dokonce i T-Rip. Endoskelet TH navíc dokáže subjektu umožnit plavat, což u typického Terminátora není možné, protože běžní Terminátoři jsou tak těžcí, že by se potopili na dno. Není známo, jaký zdroj paliva hybridní pohon potřebuje. TH nemá heads-up display, ani nemůže analyzovat objekt prostřednictvím pozorování s další vystavěnou podporou. Přestože má hybrid kovový endoskelet, dokáže plavat místo, aby se potápěl do vody, jako ostatní Terminátoři. Na raných kresbách Markuse se kromě mozku a srdce objevují i střeva, nicméně hybridi v románu Terminator Salvation, Zkouška ohně, prý obsahovali všechny lidské vnitřní orgány. Marcus Wright byl jedinečný, protože dokázal překonat ovládání Skynetu. Ostatní hybridi toho nebyli schopni sami a k vyřazení jejich ovládacích čipů potřebovali vnější podporu. Hybrid se může napojit na Skynet a dokonce mu umožnit převzít kontrolu prostřednictvím mozkového spojení. Ve starším scénáři k filmu Terminator Salvation je hybridova kůže vyrobena z termoplastu, zatímco oči jsou z polymerové optiky. Mozek je navíc chráněn olověným štítem uvnitř lebky. Na rozdíl od filmu však hybrid nemá srdce. Tak, toto byl celý rozbor hybrida člověka a Terminátora TH. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve kterém se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa nebo streamy budou a další zajímavé informace. Ještě jednou díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.